Tak dobré jítro všem. Hlásím se s dalším updatem, s další novinkou, kterou jsem vám už konec konců slíbil v posledním videu, a to je ten nový Aatrox, na kterýho se podíváme. Přeci jenom měl by přijít v dalším patchi, zatím je na PBE, to znamená, že ještě můžou proběhnout nějaký změny, může být odložený a tak dále. Pro ty z vás, kteří by nevěděli, co znamená PBE, to ten testovací server, který Riot má, kam se člověk může přihlásit, zaregistrovat pro ten testing, bude mít 150 ping, ale může tam být v podstatě vždycky patch napřed, ale ty věci se furt mění a nikde nejsou oficiálně zaznamenávaný, takže musí člověk většinou hledat sám. Každopádně, nebude to zas tak konkrétní, protože spoustu věcí o Aatroxovi ještě nevíme a spoustu věcí se může ještě změnit. Ukážeme si proto jenom základní mechaniky a podíváme se, jaký spellinový Aatrox vlastně bude mít. Vy už jste mohli vidět to na té speciální stránce, kterou Aatrox dostal, kde byly ukázky těch spellů, jenomže my se teď spíš podíváme na to, jakým způsobem jdou kombinovat, například i s Flashem a tak dále. Hele, krabík. Perfektní timing. Asi úplně nejzajímavější je to jeho kvéčko. Spoustu lidí se hnedka ozvalo, že je to v podstatě nová Riven. A s tímhletím se dá lehce souhlasit. Je jasný, kde se Riot nechal inspirovat. A to kvéčko je sice odlišný, ale princip zůstává velmi podobný. Rozdíl je v tom, že Aatroxovi z toho udělali tak trochu malinko skillshot. Je to vlastně takový tlačítko, který budeš sice hodně spamovat, ale zároveň ho chceš trefovat přesně. Dále kombinovat s ostatníma spellama a to je to podstatný. To samozřejmě s Aatroxe zase bude dělat playmake hrdinu, podobně jako například z Riven. Já myslím, že přirovnání k Riven tady bude hodně trefný, protože Aatrox se najednou mění z hrdiny, který doslova mačká jenom pravý tlačítko, aby někoho zabil, na hrdinu, který najednou potřebuje dobře za sebou rotovat ty spely, který potřebuje ty skillshoty trefovat a správně využívat celý jeho kit pro to, aby fungoval. Je trochu smůla, že zrovna ten rework přijde v moment, kdy se Aatrox dostal do mety, a to jako doslova, protože podle některých analytických stránek i podle OPGG a podobně je Aatrox úplně nejúspěšnější a nejsilnější top laner aktuálně v solo queue, což je zvláštní. Ale ten rework byl dlouhodobě plánovaný, Aatrox, a tak to nechcem být AFK, Aatrox navíc není úplně hrdina, který by se těšil velké oblibě dlouhodobě, spíš až v posledních týdnech, a tím pádem se dá pochopit, že ten rework stejně přijde. Teď už se pojďme mrknout na ty spely. Klasický kvéčko, jak už jste mohli vidět na netu, se dá aktivovat třikrát, podobně jako u Riven. Nyní si jenom ukážeme, co to vlastně dělá. První kvé, druhý kvé, třetí kvé. Jsou to v podstatě tři výskoky, samozřejmě všechny tři dávají damage, ale všechny tři navíc můžou dát ještě crowd control. A na to se podíváme teď. Moment, kdy Aatrox v podstatě praští tou čepelí, tak způsobí, nebo spíš dá soupeři knock-up. Si ukážeme na training dummy. Když přijdu na melee range a zmáčknu kvéčko, dám damage. Když udělám to stejný podruhé, dám damage. Když ale půjdu dál, táhni krabíku, táhni. A udělám to stejné, v podstatě v tom range, kde vidím, že mám tu čepel. Hej, ten krab mě tady bude prudit celou dobu. Kde vidím, že mám tu čepel, tedy na konci toho kvéčka, přijde k tomu ještě knock-up. To stejný u druhýho kvéčka. To znamená, že Aatrox v tomhletom případě bude chtít vždycky mířit svoje kvéčko, a tady oddělám ty cooldowny, tak aby trefoval v podstatě tou čepelí. U třetího kvé určitě se ptáte, proč jsem na to furt tak čekal, je to ale trochu jinak. Třetí kvéčko to má přesně obráceně. Vzhledem k tomu, že Aatroxův výskok v tomhletom případě je prostě jako kdyby nahoru a skáče směrem dolů, tak ten knock-up je naopak v tom kruhu vevnitř, ne v tom kruhu venku. To znamená, že pro dva výskoky se Aatrox potřebuje držet trochu dál od soupeře, pro ten třetí se ale na něj chce nalepit jak lepidlo. Ukážeme si. Pro ty knock-upy, jeden, druhý a třetí je takhle, na ten melee range. Ukážeme si to ještě jednou. V podstatě, když vyskočím do toho třetího a dám jenom okrajovej damage. Toho kraba to chytlo, ale tady ty dva ne. Tudíž hrát okolo toho kvéčka nebude zase tak úplně snadný, a toho kraba asi normálně zabiju, protože mě tady hrozně sere. Pojď, já tě zřežu těma kvéčkama v knock-upech. Bomba.
Aby ale samozřejmě tohle to nebylo jenom spamování kvéček a hraní okolo nějakého range, tak první věc, kterou si ukážeme, je ten dash Aatroxe. Když udělám cooldowny, abyste viděli přesně, jak to funguje. Aatrox má dva dashe, použije jeden a má tam druhý stack. A pak má teprve velký cooldown. Má tedy dva dashe a mezi tím má 3-vteřinový cooldown, který ale můžou pomáhat Aatroxovi správně landovat jeho kvéčka. Od toho to tam v podstatě má. Tady ten dash sám o sobě pomůže, když potřebuješ takhle skočit někam přes zeď. Ale hlavní důvod, proč ho má, je tohle. Může kombinovat ten svůj dash v letu zároveň s těma kvéčkama. To znamená, že když potřebuješ, jsi moc blízko a potřebuješ dát knock-up na kraj té čepele, prostě si s tím couvneš zpátky jak s oktávkou. A naopak, když potřebuješ jít na ten třetí skok co nejblíž, zase tam skočíš. Kombo od Aatroxe v ten moment prostě může v moment toho fightu vypadat takhle. Zhruba takhle bude poskakovat. Samozřejmě těch možností, jak to může dělat, je hrozně moc. On si musí sám vybrat, jakým způsobem to bude chtít zahrát. On může prostě... Je, to jsem nechtěl. Jít takhle, že jo, pro ten double damage. On může dokonce to házet takhle za sebe a skákat na druhou stranu. On může jako doslova úplně jakým směrem se mu zlíbí, kdykoliv chce. Samozřejmě, znovu opakuju, má jenom dva staky. Mezi těma stakama je 3 vteřiny cooldown. A v moment, kdy je vyplácá, tak na to má nějakých 15 vteřin, možná víc. Máme v tom rank 1. Takže nebude to tak, že by neustále mohl hopsat. Má cooldown, kolem kterého bude muset hrát. Ty staky si tam bude sbírat, ale pro ty all-iny. Tohle bude hodně nebezpečný. Člověk vlastně si nebude moc být jistý, kdy ten knock-up opravdu dostane. Kdy opravdu půjde ten Aatrox do all-inu. Kromě toho, že to bude fungovat samozřejmě jako defenzivní spell. Zůstaňme ještě u toho kvéčka, protože tohle není jediná věc, která se dá s kvéčkem kombinovat. Je to i samotný flash. Není to, že flashnu a dám Q, abych dal knockout. To přesně obráceně. Takže dám Q a než to vykásím, jak flashnu. V podstatě znovu jde interruptovat ty animace podobně jako u Riven a házet do toho ty spely. To samozřejmě jde zkombinovat i séčkem. Takže... A odsud jsem dal knock-up sem. Just by the way. Můžeš doslova vyskočit do kvéčka, dešnout se dopředu a před doskočením ještě flashnout. Není nejmenší šance, že by soupeř stihl zareagovat. Pak samozřejmě můžeš prostě využít ty dva nějaký skoky, jak chceš. Teda, ještě to sám nemám pořádně vyzkoušený. Spíš mám problém teda s tím. To byl double flash. Odhadnout dokonce ty range. Tak. Takhle. Že můžeš doslova jako staknout ty dvě kvéčka a zkusit to naflashovat s tím největším damagem, protože každý kvéčko u toho Aatroxe má větší damage. Tohle to jsou ty nejdůležitější spely. Podpořeno celý pasivkou, novou pasivkou, kterou má Aatrox, a sice je trošku podobná, jako má například Jarvan, že jednou za čas, když použije ten basic attack, tak má na něm bonus damage. V tomhletom případě je to bonus damage z maximum životů, to znamená, že to bude extrémně efektivní proti targetům, který mají hodně base životů a který životy samozřejmě kupujou, a konkrétně tady proti tankům. On si ten cooldown na to účko, teda pardon, na tu pasivku může snižovat, a to samozřejmě pomocí spelování, tam to máte napsaný. Tudíž, budeš to chtít i prokládat. Tady to vidíš sám za 560. Samopíchnou vedličkou. Máš 25 vteřin cooldown. Tudíž budeš chtít i to kombo samotný prokládat
těma basic atakama a hrát okolo pasivky, která bude používaná hodně na trady, už v tenhle ten moment se dá říct, že jedna z cest, tedy kudy, jak půjde hrát Aatrox, bude Grasp of Undying, ale hádám, že tohle to bude prostě spíš ten hrdina, který půjde pro samozřejmě ty agresivní runy, než pro ty defenzivní v tom Resolve stromu. Jenom říkám, že v kombinaci s Grasp of Undying ta pasivka bude hodně velký zlo a bude to hodně nebezpečný. A tam je ještě samozřejmě, že to aplikuje Mutilator, což je redukování healingu a štítu na target, což tam vidíte v popisku pasivky. Zároveň Ečko, který funguje jako dash, má další pasivku v sobě, ať si to ukážeme. A to je, že se Aatrox healuje za 15% fyzického poškození, které dává. A to samozřejmě scaluje, jak upgradeuješ to Ečko. Jestli se jako druhý bude maxovat V nebo E, to úplně nejsem schopný zatím říct. Včko si ukážeme za chviličku. Kvéčko bude jako první docela najisto. Nenapadá mě scénář, proč by to tak být nemělo. Teď k tomu Včku. Ukážu vám, co to dělá. Mrdneš do země a hodíš na něj řetěz. Je to trošku podobná animace, nebo trošku to vypadá podobně, jako když Ornn mlátí tím kvéčkem do země, v podstatě po zemi pošleš takovýho vlastu plamínka a ten chytí soupeře, který ho tam začne takhle dusit. A vám to spíš ukážu na té zajře, protože v tenhle ten moment já ji potřebuji dostat pryč, pojď pryč. A nech mě. Ona dostane slow, jakmile je tady v tomhletom, a pak jí to stáhne na její původní pozici. Ej, já nechci zemřít, ale... Pochopili jste. Jo. Pochopili jste. Doufám. Prostě hodíš Včko na target, pokud ho trefíš, uděláš kolem něho takový čtverec, takový obdélník, pardon. A ono ho to začne do toho tahat. Ten damage není úplně malej, ale není ani překvapivě velký. Jsem čekal, že ten range na to Včko hrozně přestřelí. Tohle je skillshot, který když Aatrox trefí, automaticky by měl jít do tradu. Nefunguje to na miniony, funguje to pouze na monstra, to znamená na buffy. Tady je to vidět krásně. Problém nastane v moment, kdy ten target ti z toho obdélníku odejde. Ten moment ho řetězy nevytáhnou. Hej, může mě ta zajera přestat pronásledovat? Tak jdem na top side. Funguje to i na kraba. Tak. Teď si ukážeme další věc, která jde kombinovat. A to je V-Flash. Ono, tak jako když hraješ Ahry. Když hraješ Ahry na lince a potřebuješ dát na soupeře charm a on stojí za těma mage minionama, tak ty nemůžeš flashnout a pak po něm kástit tohle. Hrozně by ti to trvalo, jsi strašně předvídatelný, je to špatně. Stejně jako u Ahry, i tady se to dělá obráceně. Podobně jako když skáčeš z toho kvéčka. Prvně používáš flash a... Teda prvně používáš spell a pak teprve flashuješ. Range mi nedosáhne. Ups. To bylo špatný. Takhle. Podobnou animaci má například i Lee Sin E. Lee Sin, když mlátí do země a dává ten damage okolo, odhalí ten stealth a pak může aktivovat slow, tak taky. Prvně dává Ečko a pak flashuje. Podobně to děláš s tím Aatroxem. Ta animace je ohrozně moc rychlejší. Chaseuješ kill, nestíháš ho. Takhle ho chytíš. Tudíž ty v podstatě nikdy nebudeš dělat. Podívej, jak pomalý to je. A půl hodiny na vyflashování, ale tohle dvojnásobně rychlý. Není šance zareagovat skoro. Málo kdo tohle to stihne vyflashovat. A nebo se tomu jakkoliv vyhnout a ten slow už bude mít aplikovaný, musí se dostat rychle pryč. Z toho. Docela jednoduchý spell, jinak 20 sekund cooldown, ta synergie, si nejsem jistý, jak bude fungovat s ostatníma spellama, nějak si to určitě nabrýníte sami, pokud si Aatrox zahrajete. Teď se vrhneme podívat na to účko. Moment, kdy za Aatrox zapneš účko, který se jmenuje World Ender, tak se Aatrox promění do své opravdové démonické formy na 12 vteřin. Co je zajímavý, je, že fírne miniony. Ale nefírne jenom soupeřící miniony. Alespoň ne teď na PBE. Fírnej ty svoje. Tohleto Aatroxovi, v moment, kdy to zapne, začne nabíjet jeho druhý bar. Ten druhý bar je v podstatě tvůj health bar.
ty čísla dole ukazují, kolik životů budeš mít, když chcípneš, jakmile se oživíš. Tohle to je něco, co u Aatroxe zůstává. V moment, kdy je v účku a zemře, oživí se zase zpátky. A bude mít tolik životů, kolik měl v tom baru. Ještě jednou se podívej, jak to roste. Začíná na 160, postupně jde na 448 na levelu 6, na ranku 1. Teď, kdybych zemřel, tak mám 350 životů cca třeba. Zároveň World Ender dává Aatroxovi samozřejmě bonus damage a větší movement speed. Na první vteřinu, koukám, pokud není v kombatu. To znamená, že vystřelí rychle. No a ten movement speed tam je jako značnej, no. Ten movement speed tam je značnej. 455. A o stovku níž. Okej, zajímavý. Pokud není v kombatu, a pokud v kombatu je, tak... Ten movement speed je fakt jenom... Je takhle. Už to chápu. Okej. Okay. A tam teda bonus movement, bonus damage. 569 zase z té pasivky. Ukážeme si, jak funguje to revivování, protože tentokrát Aatrox, aby se už vyhnul tomu, že někam skočí, hnedka chcípne, resne se a zase chcípne, tak mu dali možnost se hýbat, když se resuje. Ano, představ si, že by si skoupil GA, chcípnul bys a mohl bys odcházet, než se oživíš. To přesně může udělat Aatrox. Nagrujeme tu zajdu. Vypneme pasivku. Necháme se zabít. A teď sleduj. Zabi mě. No jo, se oživu, tak zdarec. Tak zase někdy, šéfe. A prostě odejdeš. Podobně jako když máš... Zabi mě. Podobně jako když máš Zilin ult, i tenhle ten spell může skončit. Dobrý, teď to mám v plném baru. Oživím se za plný. I tenhle ten spell může skončit. Jakmile ti skončí účko, okamžitě v ten moment ti končí i ten Bloodwell, končí ti i ten druhý bar. A to znamená, že pokud chcípneš třeba jenom 0,1 vteřiny poté, co ti skončí tvoje demonic forma, tak už se neoživíš. Prostě zhebneš. Musíš si hlídat teda ten Bloodwell, jak ho tam máš, jak se ti načítá. Bude to hold sranda, no? Tak, půjdeme sem. Máme si tady třeba... botu. A vůbec nevím, co se bude kupovat. Koupím třeba... nějaký damage. Musíme najít tu zajdu. A ona je o dost větší level než mě. Jsem chtěl zkusit ty knock-upy a vůbec mi to nejde. Takhle, já si to musím vyzkoušet tady ještě. Jako nemám na tom nahraný zas o tolik víc, co vy, jo. Já vím, že jste to asi ještě nehráli, já taky ne prostě. Takže... takové... knock-up. Si to kombinuješ, to si musíte vyzkoušet. Jedna ještě docela důležitá věc. To Včko nefunguje přes miniony, jo? Sleduj. Chytne se to od prvního miniona, ani ho to nepřitáhne. Stejně tak to nefunguje na vícero čempionů. Nemůžeš tím Včkem chytit víc čempů do toho čtverce. Chytíš jedno, toho prvního. Jenom abys nečekal, že během laning fáze si ho můžeš tahat na řetězu a pak po něm skákat. Tak to úplně nefunguje. Pro toho čempiona se může změnit ještě strašně moc věcí. Jediný, co víme, je, že bude víc používat utility a ability, spely, než jenom basic attack, než to bylo doposud. Víme, že jde skvěle kombinovat. To znamená, že hráči, kteří jsou mechanicky nadaní, u tohohle čempa najdou určitě zalíbení. Víme, že jde skvěle kombinovat i s flashem, a to víceméně téměř ve všech spelech. To, jakým způsobem se bude hrát, to už je víceméně na komunitě. Já úplně asi nebudu Aatrox hráčem, už jenom kvůli tomu, že nejsem top laner a nemůžu se dočkat, co mi předvedou
Asi hádám, že hlavně to plane, že nepředpokládal bych, že by to byl jungler, a to z toho důvodu, že je evidentní, podobně jako u Riven, že i tenhle hrdina bude potřebovat itemy pro to, aby byl dobrý, že bude snowballovat hru, to znamená, že se bude chtít dostat napřed, a jakmile se dostane pozadu, nebude tak silný, ale uvidíme, jaký bude jeho jungle. Jungle clearing, je možný, že i v jungle se začne objevovat, zatím na mě ale působí jako čistý top laner. Nechme se ale překvapit, ta meta je fakt nevyspytatelná. Pokud mě ten hrdina zaujme, tak se možná dočkáte i nějakého detailnějšího rozboru, a jakmile bude něco k dohledání a oficiálně ten hrdina vyjde, tak se klidně začnu zajímat i o itemy a maxování spelů a můžeme si ho přiblížit trochu víc. V tenhle ten moment ale ten hrdina ještě může dostat tolik změn, že se do tohohle nechci pouštět, a nechme se teda překvapit, co z toho bude. To je asi Seytrox se všechno zatím, doufám, že vám to alespoň trošku pomohlo udělat si obrázek o tom, co od tohohle hrdiny očekávat, a třeba se zamyslet nad tím, jestli ho sami nebudete chtít hrát. Mějte se krásně a zase někdy příště.